Všichni si určitě pamatujeme mapu, která Hektora Barbosu dovedla k nejzazší bráně a do říše Davyho Jonese. Jak se ale jmenuje a proč? Kdo ji vytvořil? A je její předlohou reálná mapa? Pokud dokoukáte dnešní kratší video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Malkun mapu vytvořili 4 objevitelé z temné dynastie a předali ji objeviteli Willingovi. Ten s ní cestoval až k branám do posmrtného života. Mapa totiž nebyla obyčejná, ale vedla ke spoustě mýtických míst, jako je nejzazší brána, říše Davyho Jonese nebo třeba pramen mládí. Mapa se skládala z několika otočných částí a předávala se z generace na generaci. Nakonec skončila u Sao Fenga a ten se jí kvůli obavám, že by se u něj v lázních kvůli soli a vlhku poškodila, rozhodl nechat schovanou u svého strýce. Tam se jí však neúspěšně pokusil ukrást Will a tak se mapa přesunula do Fengových lázní v Singapuru. Tam ji však Will přece jen získal, když uzavřel dohodu s Fengem. Chci černou perlu, abych osvobodil otce. Vy mi k perle pomůžete. Mapa pak byla na lodi Haipeng, kde podle ní navigoval Hektor Barbosa posádku k nejzazší bráně. Když se loď Haipeng přiblížila k vodopádu, tak se část posádky pokusila ji otočit, ale nakonec se všichni úspěšně dostali do říše Davyho Jonese. Jak se z ní dostat zpátky, zjistil z mapy Jack a po přetočení perly se pak posádka ocitla zpět v říši živých. Jack se ale chtěl znovu pokusit získat nesmrtelnost a tak z této cenné mapy vyřízl její střed a vydal se sám na malé loďce hledat pramen mládí po tom, co mu Hektor už podruhé ukradl perlu. Miláčku, to je člun. Moje loď je nádherná a rychlá a velká a pryč. Pár let poté Jack osvobodil Gibse, ale ten mu cestou ve vězeňském moze ukradl Maokun mapu. Tím si ale pravděpodobně zachránil život, protože později mapu spálil a byl tak jediný, kdo mohl Barbosu jako privatýra dovést k prameni. Mapa byla vyrobena z rýžového papíru a poměrně dobře na ní byly zaznamenány některé oblasti, jako například Florida nebo Mexiko. Některé z kruhů zobrazovaly říše, do kterých se bylo možné dostat pouze ve snu. Na mapě byly také nakresleni draci jako symbol štěstí ve válce a tygři jako požírači zlých duchů. Kdybychom přeložili čínské nápisy, tak se dostaneme k textům. Duchové duší ztracených na moři budou provedeni vodním průchodem. Zapomenutí námořníci spí s otevřenýma očima a sní o konci slané vody. Bohatý muž nikdy nenajde naději na posmrtný život, ale vždy bude o krok pozadu. O krok pozadu ale určitě nebude ten, kdo dá videu like a kanálu odběr. Dnešní mapy jsou určitě přesnější. Jo. Tato navigační mapa má ale základ v reálném světě. Jmenuje se Zhenghehanghaitu. Ale my se radši spokojíme s názvem Maokun mapa. Byla vytvořena panovníkem Mao Yueny v roce 1621 a publikována v roce 1628. Její jméno je odkaz na dědu autora této mapy, Maokuna. Co všechno ale tato mapa obsahovala? Nejednalo se o cestu do jiných říší jako v Pirátech, ale šlo o 499 reálných popsaných míst, jejich okolí a cesty k nim. Konkrétně šlo o Čínu, jihovýchodní, jižní a západní Asii a Afriku. Možná si říkáte, že tato mapa musela zabrat hodně místa a nepletete se. Byl to totiž pruh papíru široký asi 20 cm a dlouhý přes 5,5 metru. Jenom půlku z toho pak zabírala samotná Čína.